Dobrý den, já vás vítám u našeho dalšího videa. Když přijdeme k zákazníkovi, tak vždycky takhle krásně řežeme ty trubky odborně, jako tady kolega Václav. Že jo, děláte to odborně? Ano, ano. Pojďme ještě nahlédnout takové malé okénko. Tady, to je prosím kominické autíčko. Tak to vypadá kominické autíčko. Kominíci jsou pintlich na pořádek. Takhle to všechno vypadá. Věřil bys tomu nebo ne, vždycky všechno najde. Můžeme zapálit Vandersy, tak. Vandersy? Ano. To se mi líbí, to jméno. Je to tak. Hoste, hoste. Necháme, tak. Ano, vytažený. Všechno vytažený, všechno vytažený. Tak, sám rozhořej. Kde si krásně představíme tyhle ty nádherný kamna Vanders, který můžeme přivést i k vám. Jsou to kamna, které mají samozřejmě dvojí spalování. Máte tady možnost samostatně si řídit jak sekundární, tak primární přímo vzduchu. Zde je přiděláváme do klasického sopolku, do kamenného komínu. Tady máme krásnou podložku, myslím si, že to vypadá jako dub, a na tom máme kovový plech. Takže zde si můžeme přidávat sekundár i primár, přesně jak vlastně potřebuju. Tyhle ty kamna jsou skvělý v tom, že vlastně všechno používají v typu ocel. Silnostěný ocel, vzadu mám vlastně možnost přidávání vzduchu, šamoty jsou v barvě černý, takže opravdu velice podobný a krásný kamna. Kamna vám přivezeme, můžeme udělat i revizi, přesně vlastně na míru přímo u vás. Já vám děkuji za zlíbnutí videa a naschledanou.